kraj stále odhaluje svá tajemství a vy třeba jezdíte kolem a ani si jich nevšimnete. Pojďte se tedy s námi podívat na úžasné zajímavosti, o kterých jste možná neměli ani tušení. Obec Větřkovice se nachází mezi kopci v blízkosti města Vítkov. Občané Větřkovic, ale i Přespolní nemají během roku o zábavu nouzi a těší se z pestrého programu, který obec i spolky připravují. Začal bych plesovou sezónou samozřejmě, kde máme za sezónu 7 až 8 plesů. Červený kříž pořádá saňkiádu pro děti, drakiádu pro děti, která je vždy úspěšná a hojně navštěvována. Spousta akcí, ať už je to jarní kácení máje, ať jsou to pohárové soutěže v hasičském sportu, velice známá traktoriáda, která samozřejmě už má taky nějaké trvání. První týden v říjnu následuje právě ono setkání sběratelů, výrobců hlavolámu a různých jiných kuriozit, které má taky svou tradici. Letos už to byl 15. ročník a tohoto setkání se zúčastňují nejenom sběratelé, výrobci hlavolámu, ale také sběratelé z jiných oborů. Neschází ukázky z různých druhů řemesel, ať je to zpřádání velny na kolovrátku, ať je to ukázka třeba dřevořezbářství, ale jsou to taky drátkování, paličkování, výrobky z pedigu, výrobci vánočních baněk ze slezské tvorby. My tady prodáváme vánoční ozdoby ze slezské tvorby z Opavy a každý si tady může nechat na přání přímo namalovat baňku se svým jménem nebo s vánočním přáním. Lidé se rádi dívají a zejména děti na to, jak se věci vyrábějí ručně, proto mám s sebou sadu dlát, mám dřevo na ukázku a vyrábím drobné věcičky, třeba rozpracovaná sovička. Obyčejně je to také obohaceno něčím pro děti, to znamená pískování obrázku třeba. Žijeme všichni dohromady, to znamená spolky, obec, škola, firmy a drobní podnikatele. Proto se taky naše obec stala letos po zásluze vesnicí Moravskoslezského kraje 2017. Hlavolámy, já jsem se začal zabývat, to mi bylo 18 let. Byli jsme z mojí rodné obce s hasičama na zájezdě, tehdy na libereckých výstavních trzích. Koupil jsem si tam dva plastové hlavolamy. Oba dva byly shodou okolností jehlany, jeden ze tří dílů, jeden ze čtyř dílů. Samozřejmě hlavolamy byly v takové folii, tak jsem to rozdělal. Poprvé se mi to nepovedlo hned složit, tak až jsem přijel domů z výletu, tak jsem si s tím tak dlouho hrál, až se mi to podařilo složit. To byl vlastně počátek, to byly první dva moje hlavolamy, takže letos mám 50. sezónu sbírání hlavolamů. Tak ta výstava má kořeny v tom, že v roce 2002 jsem nastoupil na obecní úřad jako starosta po volbách a uvažovali jsme spolu s vedením, jakým způsobem zavést v obci nějakou další tradici, krom těch, které už tady byly známé. A napadlo mě, protože mám spousty kamarádů, kteří také sbírají nebo vyrábějí dokonce někteří z nich hlavolamy,
tak jsem říkal, zkusíme udělat takové první setkání. Takže v tom roce 2003 jsme poprvé uspořádali takovou akci. Bylo to samozřejmě, jak každá věc, když se začíná, tak trošku v plenkách, ale podařilo se nám sál skoro zaplnit. Byli to sběratelé hlavolamu, ale objevili se taky místní sběratelé. Takže tak to pomaličku začalo. Potom ty roky přibývaly, jakmile narůstal sál, se zaplňoval víc a víc. Musím říct, že mě to hodně nadchlo, jsem tady z toho nadšená, líbí se mi, kolik je tady lidí a kolik je tady zajímavých věcí k vidění. Jezdíme tady každý rok, už asi pátý rok, takže líbí se jim moc. Občas si vždycky nějaký hlavolam si odnesem domů, takže jsme spokojení. Jezdí tady návštěvníci i ze Slovenska, i z Čech, z Maďarska, z Holandska, z Velké Británie. Cítili se tady jako doma, čili to prostředí, v jakém se to dělá, si myslím, že dělá strašně hodně a té obci a zároveň samozřejmě potažmo i kraji a regionu. Snažíme se propagovat i okolí. Námatkou velice přitažlivé jsou vždycky účasti manželů Kvitových, rodičů od Petry Kvitové. My jsme dovezli wimbledonské talíře od Petry a z posledního roku trofeje, které získala, a pak tam máme veškeré trofeje na fotografiích, tak aby diváci se podívali na ten průřez od roku 2009 až do roku 2016. A myslím si, že to je taky jeden z táhaků, protože kde jinde uvidíte v sále na jednom stole tři Fed Cupy a dva wimbledonské talíře než ve Větřkovicích, že? Takže to jsou zase takové krásné věci, ale je ukázka, máme teď družbu s Polskou gminou Švirklany a oni, když tady byli u nás loni poprvé, tak byli překvapeni třeba kolovrátkem, jak se pracuje s kolovrátkem, co se dělá. A letos, kdo byl na výstavě, tak mohl upozorovat jednu věc. Paní Lindovská nám ukázala, jak se spřádá vlákno z rozmělněných PET lahví a co všechno se z toho dá dělat vlastně. Je to další surovina, která by se dala využít. Měl jsem štěstí, že jsem potkal 2-3 lidi na jednom setkání v Praze, kde se tato setkání, jak je u nás, dělají asi, tuším, že to je 5 nebo 7 let s předstihem, ale tam se to pomalu mění v to, že se to stává komerční záležitostí, kde to u nás je to furt takové jakoby přátelské posedení na návštěvě. Právě s nimi a s panem profesorem Hájkem jsme spolu organizovali jedno z těch světových setkání. Ten okruh se pomaličku rozrůstá, zatím bohužel nejsme organizovaní jako spolek a není mezi námi hodně sběratelů, řekněme do 30 let. Jo, pomaličku stárneme, ale snažíme se toto šířit mezi děti, mezi mládež. Já jezdím, navštěvuji školy, navštěvuji různé ústavy, kde propaguju hlavolamy, protože hlavolam to není jenom hra pro dospělé, ale taky pro děti, určitě trpělivosti, určitě umění prohrávat. A u lidí, kteří jsou po různých příhodách, ať už mozkových nebo jiných úrazech, cvičí to znovu motoriku, cit v prstech. Jo, takže to má to něco do sebe, cvičí to i mysl. Jo, a u mnohých lidí třeba hlavolamy, které jsou takzvané 3D, prostorové, to pomáhá třeba, mi to velice pomohlo, když jsem chodil na průmyslovku, pochopení deskriptivní geometrie průniku těles. Když ten hlavolam potom rozebíráte, tak vidíte spoustu jiných zajímavostí s tím. Takže se to rozrůstalo, dneska už se nás objevuje, potkali jsme různé kamarády, ať už je to Tamáš Vanio, dneska přední designer hlavolamu z Maďarska, ať je to Petr Hájek z Londýna, jsou to přátelé ze Slovenska, z Holandska,
jeden z hlavních organizátorů těch světových setkání, Franz de Vreut. Potkáváme se při různých příležitostech a tak se snažíme pozvat i tady do Větřkovic. No, organizátory, to musím jim poděkovat, protože tato výstava jako se koná jednou v roce a prostě vynikající. Scházíme se zde sběratele z celé republiky, takže prostě vždycky rádi se vidíme a děkuji organizátorům za to, že vlastně toto prostě oni provádějí. Co mě vždycky nejvíc zaujíme to, že se dokážou ti lidé tady sejít, vyměnit si zkušenosti, posedět, povykládat a prostě udělají z toho opravdu hezkou akci. Těch hlavolamů je všelijakých spousta. Tady je třeba hlavolam, říká se mu UFO. Na výrobu tohoto hlavolamu je velice vhodná stará pokažená mikrotrouba. Jo? V té mikrotroubě jsou vevnitř takové silné magnety mezi kruži a ty magnety, pokud trouba odejde a ty magnety tam zůstaly, tak jsou ideální pro výrobu třeba hlavolamů. Oblíbených je spousta, protože některé jsou zajímavé řešením, některé jsou zajímavé materiálem, takže oblíbených hlavolamů je spousta. A když to vezmu, když se podíváte do těch vitrinek, je to zhruba asi necelá šestina, ne? Takže je tu spoustu krásných hlavolamů. Některé jsou na pohled úplně jednoduché, jednoduché nejsou. Jiné jsou, tady třeba mám připravené, vám potom ukážu, vlastně je to soubor kuliček, který je pospojován různě a z toho je třeba udělat jehlan, pyramidu 4, 3, 2, 1. Jo? Pokud nedostanete ty kuličky do takovéto pozice, jak jsem si to připravil, tak to může trvat dosti dlouho. To je zase ukázka toho, že i výroba hlavolamu si vyžaduje přesnosti někdy opravdu desetiny milimetrů, zpracování, opracování, stroje na to. Není to jednoduché někdy vyrobit, ale mám tam zase pár hlavolamů, které se dají vyrobit celkem jednoduše. Jsou vypáleny laserem z překližky, recyklovaný materiál. Mám tam ukázku hlavolamu, který chci vyrobit ze špuntu od viny lahvy, od vína. Můj sen vždycky byl, že jednou v tom sále budou jenom hlavolamy, nic víc. Ale zas na druhé straně nelze to takto chápat, protože ne všechny zajímá hlavolamové problémy, takže co nejvíce jiných sběratelských oborů, abychom zase propagovali to dobré, co je tady v našem regionu, čili nebráním se tomu, když přijde někdo a řekne, podívej, já tady sbírám takovou věc, je to kuriózní, nebo není nás hodně v republice, rád mu připravím prostředí, připravím místo, aby mohl se zúčastnit třeba některého z příštích ročníků setkání.